Jednou šla víla Amálka pomezi a v tom se ozval hlásek tenčí než nitka. Amálko, slyšíš mě? Je tam někdo? Zeptala se Amálka. Je. Volalo to v poupěti. A kdo je tam? Já jsem to. Vzdychla si ta maličká růženka, co byla zavřená v poupěti. Pomoz mi, prosím tě, otevři to poupě. Nám taky pomoz. Volali najednou všechny růženky. Otvírat poupata bohužel neumím, ale skočím pro vodu a pořádně vám ten šípek zaleju. Co mi chceš? Řekla Amálka hláskem třaslavým od strachu. Ale jen jsem vám chtěl říct, že jsem smutný, povídá rak. A proč? Zeptala se Amálka. Ale podívejte se, jak vypadám. Ztratila se mi páska na vousy, řekl rak. Tak si ji najdi. To se snadno řekne, vzdychl si rak. Jenže kdo chodí pozadu, ten nikdy nic nenajde. Tak já ti budu ukazovat, povídá Amálka. Musíš čehý, volala Amálka. A tak šel rak čehý a zase hod a tak všelijak, jak mu Amálka ukazovala. Merci, poděkoval rak po rytířsku a pak ještě poračím. Žašedup, evo beř to pikat it užomb. To bych ráda věděla, čím by rak mohl pomoct víle, řekla na to Amálka. V tom rybníce byl vodník jménem Kebule. Co na něm bylo dobrého, vešlo by se do loužičky. Za to zlé by přeteklo přes hráz. Stáhnu tě dolů, brnětě, a budeš mi tam dělat hospodyni, zakvákal na Amálku. Já jsem víla lesní a ve vodě žít nemůžu, bránila se Amálka. A ke všemu si Kebule strašně ošklivý. Tohle vodníka dopálilo, až se od něj ohřála voda v rybníce. Takovou, brnětě, co mi vyčítá krásu, tu si dolů nepovedu, brnětě. Ale jen počkej, pojistím si tě nahoře, brnětě. Kvákal Kebule. Co Amálko, už je pro tebe náš pán hezčí? Ptali se služebníci vodníka Kebule. Ale Amálka pořád, že není, a tak zůstala zavřená v zelené kleci a smutně vzpomínala na malé růženky. Bonjour, povídá rak po rytířsku. A dal se do práce. Jen jestli ty chudinky ještě neuvadly, říká si Amálka a utíká, sotva dech popadá. Pre pána krále, tam mě jistě zašlápne,
zabědoval hlemýš. Nezašlápla. Vydechl si šťastně.